A doufám, že tady najdu nějaký koloběžky, protože bych potřeboval se podívat. Tady jsou. To je jako za 1300. Vypadá docela suprově. Sice to má starý hlávko ještě tady, ložiskový. Ale vyzkouším to. Třeba zkusíme po předním kolečku. Zkusím nějaký lehký triček třeba. Jako za 1300 nekoupíte, když chcete profesionální koloběžku ani kolečko, takže tady koupíte celou koloběžku, 7 z 10, jako si myslím, že za mě to je super koloběžka. Jo, ta už vypadá i trošku, že je víc jako bytelná. Tak zkusíme zase ty stejný tríčky. Zkusím bar spin a zkusím tailwhip. A těžko říct takhle, no, musel bych se na tom protočit ve skateparku, ale to bohužel tady není, nemůžu tak pořád otestovat, ale za mě si myslím, že tahle koloběžka je o něco lepší, určitě bude trošku víc bytelnější, 7,5, možná 8. Já bych chtěl vyzkoušet tady tu poslední, co tady mají, ale bohužel, ona je za 3800, což jako za mě je super cena za celou koloběžku a asi je natolik dobrá, že prostě jsou vyprodaný všechny, takže prostě nemáme jak otestovat. Jako jestli potřebujete koupit si koloběžku pro začínající jezdce za 1300 korun pro malý dítě, super. A tady pak, když budete chtít lepší, tu pro pokročilý, jak jsem zkoušel, tu druhou, ta je za 2300. Když budete chtít koupit nějakou tuhle z těch koloběžek, běžte do nejbližšího Decathlonu, kde máte svého bydliště a třeba budete mít štěstí a zrovna tam bude i ta poslední. Tak uvidíte.